Ahoj, zdravím vás všechny. Centrum Corazón de la Selva, což znamená srdce lesa. Tak tady je bazéneček, kde řádí Mája ve svém Aquabella. Teď vás provedu trošku po zahradě. No, je to taková stále v procesu zahrada. Tady ptáček pěkně nad klíčkou. Tak. A tady takhle na procházky. Tady jsou bytosti, které hlídají zahrádku. A teďko je teda už po období dešťů je sucho, takže tady jsou kytičky takový, potřebovaly by vláhu zapršet. No, čeká se na dešť. Aspoň trošku. Pak tady je kompostárna. No, tady bývávalo zvířátko, nějaký pavčico. Teď je to volné, teď tam bydlí duch. No. A teď jdeme na to nejlepší. Tamhle bydlí Pavlínka, majitelka zdejšího centra. Úžasná Pavlínka, moc hodná. Tady je Sejvo, majský posvátný strom. Velmi posvátný. Tamhle templ, kde se cvičí na šále, mičudama, yoga, kde co, ceremonie. Jedna kabaňa, tady je moje oblíbené místečko, kde rád posedávám po večerech a rozjímám. A bohyně, a budhyně je to, a teď mi vypadl název zase, já už asi po pátý. Takže nepovím, je to budhyně hojnosti, lásky a plodnosti. A tady jsou kabáňes. Kabáně jsou úžasný maličký. Tady ta je pro 3 lidi, že 2 nahoře, 2 dole. Tady máme koši. No a kabáňa nahoru. Koupelnička je tady interiér, venku. A tady další kabáňa. Krásná, nádherná kabáňa. Dneska fouká silně. Tadle je větší, tadle kabaňa. Tadle kabaňa taky další. A neboli bungalov, nebo jak chcete, chatička. Tak, tady je Peorita, Negrita. Ahoj, ahoj, malička, ahoj. No je, ahoj. No, ahoj. Tak, a tamhle spí Pero. No, Pavlínka vaří rovna doma. A já to teď tady proběhnu. Tady se dělají masáže. Masajes studio. A jsme zase tady. Tak jsme si dali takovýhle okruh. A okruh en Corazón de la Selva. A una aquabella na závěr. Ahoj.